07 20 795. Stačí vám to? Strážníci, Já jsem Pavagráčo. A vám to může být úplně... Máš moji šazavku. Nic. To Opravdu vám to může být úplně nic. Opravdu. Pidlo, Opravdu. drž tlamu. Já vás mám rád. Poslouchej, 7915. A už tebe to zajímá zrovna. No, protože nedokážeš prokázat totožnost, tak jako co? Já to dokážu. Kdykoliv. 8, 07, 20, 7, 9, 1, 5. To mé komando. Jakože komandík. Přišli za náma. Já jdu dolů a jsem znovu, do piče. Mě to nezajímá. Hendy jaké skurvení, vole. Skurvení, vole. Nějaký, vole. Tak to nahlásím podáme. 789. Já si brzdobu. Jak to s náma bavíš, do prdele? Jak to s náma bavíš? Nemá. Tak jdeme. To je zase. A teď děláš to. Povej si ten telefon.